Dámy a pánové, vážení přátelé a milí pane doktore Herčíku. Děkuji. Já jsem velice rád, že se uspořádala tato akce, protože je to takové spopularizování zámku Vinařice, protože vy určitě budete dál říkat, jak se vám tady líbilo nebo nelíbilo. Komu se líbilo, to říkejte všem, a komu se nelíbilo, říkejte mě. Takže já bych vás tady jménem firmy Laureta Auto a jménem svým a své rodiny přivítal. Jsem velice rád za takovouto hojnou účast, protože to člověka těší, když je zájem veřejnosti o to, co jsme tady dokázali. Tento objekt jsme koupili zhruba asi před 10 lety, kdy, já trošku řeknu tu historii, jak jsme to koupili, kdy provod Petr Mrázek, tato slavná sestava, to koupili od rodiny Wadhauserů. To byla rodina, která vlastně tento zámek v tom 48. roce vlastnila. A to jsou dámy ještě žijící a oni sem velice rádi jezdí na naše akce, na koncerty, které tady pořádáme. Tato rodina se vlastně vytvořila z rodiny Tun Taxisů, protože je známo, že pan Tun Taxis měl velké množství levobočků, takže tento zámek nechal napsat na jednoho ze svých levobočků. Proto se tento zámek v restituci vrátil do soukromých rukou, protože Tun Taxis byl Němec a jemu to nemohlo to panství zpátky jakoby být vráceno. A v roce 1991, hned po sametové revoluci, doktor Mika těmto dámám Wadhauserovým vyřídil tuto restituci. A ty to okamžitě prodali, jak jsem hovořil, panu Petrovi, Provodovi a Mrázkovi, kteří si na to vzali u banky Bohemia úvěr asi 140 milionů. Údajně se říká, že těm dávám zaplatili kolem 45 milionů. No a protože nesplácený tento úvěr, tak to spadlo do konkurzního řízení. A moje dcera Sabina studovala práva s doktorkou Záveskou a když takhle seděli na kafi, tak říkala, hele, neměl by tatínek zájem o něco, o nějaký objekt, já tady něco mám v konkurzním řízení. No a tak slovo dalo slovo, jenže když jsme se sem přišli podívat na cenu, která paní doktorka za to chtěla, tak to vůbec nepřipadalo do úvahy. To byla prostě pastušina hrozná. No a tak jsem, abych se paní doktorky zbavil, tak jsem řekl naprosto dumpingovou cenu, úplně se celý za mě styděli, že jsem si dovolil říct takovou nízkou cenu, ale já jsem chtěl mít od paní doktorky pokoj, aby už mě s tím prodejem jako neobtěžovala. A za tři čtvrtě roku došlo k tomu, že paní doktorka volala Sabince a říká, Sabinko, jestli tatínek je ochoten za to tu cenu, kterou nabídnu koupit, tak já mám od věřitelského výboru povoleno to prodat. No a to už byla zase taková suma, že jsme si to na tu naši rodinnou firmu mohli dovolit a tak jsme si vzali banky, od komerční banky na to úvěr a teprve oni jsme ho splatili a dali jsme peníze dohromady a tento zámek jsme koupili. A já jsem se chtěl pochlubit svojí ženě, že jsem říkal, Levičko, pojď, já ti ukážu, co jsme s holkama koupili. No a když jsem to ženě ukázal, tak prostě jsem tři roky nepáchla, protože to byla opravdu pastušina hrozná. Tady chybělo na střeše 3200 tašek, tak si dovedete představit, jak jsem teklo. Tady byly podlahy zdutý, stěny byly plesnivý, no prostě pastušina. No a tak jsme měli do toho chuť a celý mě v tom podporovali, no a tak jsme postupně sedávali dohromady a protože mám šikovnýho zetě, který si vzal na starosti tady elektriku, takže jsme to prostě postupně dávali dohromady. A je z toho to, co tady vidíte. Protože, Karlíku, jsme nečekali takovéto velké množství, veliký zájem o
tento zámek, tak se budeme potom muset nějak rozdělit na etapy, abychom se mohli ještě na to naše skromné zázemí, které jsme tady vybudovali, abychom se mohli podívat. Takže počítejte s tím, že tady budete celé odpoledne, protože ta prohlídka jedna trvá tak kolem těch 30-40 minut. Podíváme se do sklepů, protože do sklepy jsme vybudovali před půl rokem, jsme zahájili provoz ve dvou vinárnách, takže se podíváme i do těch sklepů. Zavítáme do atomového krytu, který se tady vlastně budoval v tom 72. roce, protože atomový kryt asi určitě, když jsme tady seděli na atomových zbraních, které byly v Luštěnicích umístěny v silech. Takže já jenom tak krátce, potom si ještě řekneme něco, až půjdeme s těmi jednotlivými skupinami, tak si budeme povídat ještě sami. Takže ještě jednou vás vítám a teď dám slovo tomu zasvěcenému, protože Karel je vždycky, nebo pan doktor, jak to bylo, pan doktor Herčík je vždycky pro mě inspirativní a vždycky, když tady je nějaká přednáška, tak přijde s něčím novým. Karlíku, máš slovo. Dámy a pánové, tak dovolte několik slov o minulosti tady toho okolí a samozřejmě o tom samotném zámku Vinařice. První zpráva o Vinařicích jako vesnici, jako vsi, kdy tady ještě nebyl žádný zámek ani opevněná tvrz, spadá do roku 1228, to znamená do druhé čtvrtiny 13. století. Ale to osídlení tady je už mnohem staršího data. Asi 3 kilometry zpátky, směrem na západ, odtud je hradiště tzv. Švédské šance, které byly pojmenovány až v tom 17. století takto. Jinak, když se sem lidé tedy utíkali o 30-leté válce před švédskými nájezdy, ale jinak to je staré slovanské hradiště, kde sídlil kmen Charvátů zhruba od poloviny 6. století do století 10. Z těch obdelníkového takového podpůdorysu toho hradiště se zachovala jenom jedna stěna, protože ty ostatní byly v průběhu konce 19. století, kdy ještě žádná ochrana památek neexistovala, rozvezeny rolníky z Vinařic chlounku na okolní pole, aby prostě zlepšili bonitu té půdy obdělávané, protože samozřejmě ty palisády byly plné tedy humusu ze dřeva, sklád, které byly smíchány se zeminou a bylo to prostě tehdy se říct přirozené takové hnojivo. Archeologické nálezy, které odtamtud jsou, svědčí tedy o tom, že to bylo osídleno patrně až do druhé poloviny 10. století, kdy přemyslovci scelovali český stát a začali ho budovat. A některé ty odbojné kmeny, mimo jiné i Charváty, nebo Chorvaty, chcete-li, si podmanili údajně ta bitva, o níž nemáme samozřejmě žádné písemné prameny, se odehrála na plošině nedaleko Pískové Lhoty, vlevo od té komunikace odbočky na Mělník, a tam tedy přemyslovci přemohli ty obhájce této tvrze, pak ji vyvrátili a údajně na novém území, které získali takto, vybudovali potom ve druhé polovině 10. století nad soutokem Jizery, Sklenicí, svůj dřevěný hrad, odkud spravovali to nově dobité charvátské území. Rody, které se střídali v držení Vinařic, potom pokračovali, byli to Wartenberkové, neboli páni tedy ze stráže, tenkrát se hodně poněmčovali ty české názvy. Dále to byli Klinštejnové, opět tedy šlechta, která se sem tedy dostala odjinud z německých zemí. A konečně potom známý český rod Cetenských z Cetna, kteří pocházeli z tvrze Horní Cetno nad Strenickým potokem. Tito cetenčtí, dá se říct, potom ještě více zdokonalili tu tvrz Vinařickou, kterou postavil patrně Jaroslav ze Šelmberka, krajský hejtman a také svého času majitel Boleslavského hradu. Tento vybudoval tedy z té dřevěné tvrze, vybudoval takový kamenný, jednoposchodový, jednopatrový objekt, který potom užívali ti cetenčtí a dokonce cetenčtí jej potom ještě dále zdokonalovali. Dalším
s rodem, který patřil Vinařice, byl rod Valštejnů. Valštejnové to byl opět velmi starý, široce rozvětvený rod a ta větev, která získala tady Dobrovicko, včetně Dobrovice, povýšené z vesnice Dobrovice ves 1558 na městečko. Adam z Valštejna tedy přestavěl tuto tvrz jednopatrovou a zvýšil ji na dvě patra. V rozích je opatřil takzvanými bastiony, věžemi osmibokými, které vevnitř ovšem jsou válcovitého půdorysu a nahoře opatřili takovou helmou, takovou špičatou střechou. To byl Adam z Valštejna, jeden z nejznámějších vlastníků Dobrovice a Dobrovice psi, který se zapsal i do dějin tohoto města, i do dějin samozřejmě Vinařic. Vinařice samozřejmě své jméno mají od vína, pochopitelně. Tady se hodně pěstovalo víno v Pojízeří, i v Mladé Boleslavi máme například ulici Na Vinici nebo Viničnou, chcete-li. A tady samozřejmě vinohrady si přímo říkali těm svým obyvatelům, tedy víno si přímo říkalo o to, aby tady bylo pěstováno, protože ty sluné jižní svahy chlumu, zejména tady třeba ve Vinařicích, se k tomu samozřejmě přímo hodili. A proto také zámek Vinařice ve svých sklepeních choval zařízení na lisování vína, na uskladňování vína a je tedy velice chvalitevné, že i současní vlastníci v tomto procesu tedy pokračují, že vinohrady tady dále trvají. Dole pod těmi vinohrady svého času byly dva násadní rybníčky, protože ryba to bylo jídlo tedy postní a každý týden, pátek byl postní den, tenkrát samozřejmě věřící lidé nejedli kapra jenom na Štědrý den, a to ještě jenom někteří dneska, takže každý pátek bylo postní jídlo ryby, takže ryby se chovaly v rybnících velice často a tady na Valštejnském panství Dobrovickém, stejně tak jako na Valštejnském panství Mnichovohradišském byly desítky rybníků, které ovšem později byly postupně zaváženy a měněny v ornou půdu, takže dneska těch rybníků je zhruba tak asi jedna desetina proti množství, kolik tady rybníků bylo třeba v 17. století na Dobrovicku, Mnichovohradišku i Boleslavsku. Pokud se týká samotného toho zámku, tak z doby cetenských pochází krásná pověst, kterou zveřejnil poprvé Karel Sellner, který byl velice pilným sběratelem lidových zvyků, obyčejů a také pověstí. Je to pověst, která se váže k kostelu svatého Václava v nedaleké Síčině, která byla, kostel byl tedy pohřebním místem v té době cetenských Cetna v 16. století. A hovoří se o tom, že ty tři věže síčínského kostela dal zbudovat Václav Cetenský Cetna proto, že měl tři nezvedené dcery, které ho nechtěli poslouchat, když už tedy dosáhli hranice dospělosti. A on jako tedy přísný otec rozhodl je zazdít a pro každou z nich tedy nechal vybudovat v tom kostele, v tom pohřebním místě svého rodu jednu věž, kde údajně všechny tyto síčínské princezny skončily. Je to samozřejmě pověst. Stejně tak je pověst o tom, že hrad, tedy zámek Vinařice, byl spojen podzemní chodbou se síčínským kostelem. Samozřejmě takovéto pověsti máme u celé řady objektů, například na Boleslavsku o Michalovicích, o spojení hradu Michalovice s Boleslavským hradem. Ale jsou to všechno krásné pověsti, protože tehdejší technika nestačila na to, aby byly vybudovány prostě takové dlouhé podzemní chodby. V shodou okolností jsem se zabýval dějinami hornictví a fáral jsem se v Kutné Hoře, v bývalých stříbrných dolech. Tenkrát jsem se do nich vešel, do těch štol, dneska už by to bylo horší. A ty štoly byly prostě na jednoho člověka, který ležel. A za rok třeba dokázal ten člověk tím kladívkem a tím olůvkem tedy nějakým způsobem vydlabat, řekněme, tak 3-3,5 metru, protože šel po žíle stříbrné, která samozřejmě nešla rovnoběžně nebo vodorovně, čili všelijakým způsobem se tedy měnil ten tvar ty chodby, takže vybudovat něco podobného, jako se tady říkalo o Michalovicích nebo o Síčině, že tou chodbou mohl projet povoz, tažený koňmi, to jako opravdu není možné.
Ale tady o vinařicích se vykládá, a to se potom musíte zeptat přímo majiteli, jestli to tady ještě pořád není. Tady totiž v jedné komnatě hrála strašidla karty. A samozřejmě lidé, kteří tady žili, se příšerně báli, až jeden ten úředník vrchnostenský snad se podařilo tím, že se odhodlal najít konečně někoho, kdo se nebude bát tam v té komnatě přespat, kde v noci se dějí takovéto děje, tak ten nějaký tovariš vandrovní skutečně tam přespal, ale během noci se ozývaly strašné skřeky, těžko vidět, jestli zval ten tovariš, anebo zvala ta strašidla, ale faktem je, že od té doby už ta strašidla tady snad ty karty nehrají. Nevím tedy, taky mě to zajímá, určitě se na to zeptáme. Velkým zlomem v dějinách vinařického zámku pak byla 30letá válka. Byl to zlom, který se týkal tedy celé střední a západní Evropy a samozřejmě také Mladoboleslavska. Za 30 let válčení bylo zničeno jenom na Boleslavsku více než 30 vesnic, o nichž některých nemáme vůbec zprávy ani kde se přesně nacházeli. Byly prostě srovnány se zemí, vypáleny. Stavby to byly většinou dřevěné, takže se zachovala jenom názvy některých z nich a my jenom tak tušíme, kde se ty vesnice nacházely. Zámek Vinařice ovšem měl štěstí, stejně tak, jako měla štěstí Dobrovice a vůbec celé Dobrovicko. Ti Švédové tady projížděli, ale v celku tady příliš neškodili. Takže Vinařice to přežili a i když Valštejnovo zboží bylo zkonfiskováno, po Bílé hoře ještě ne, ale teprve po té jeho smrti 1634 v Chebu, tak ta široce rozvětvená linie Valštejnu prostě postupovala velice obratně, takže to byli lidé, kteří jednak stranili protestantům, jedna část rodu, druhá část rodu zase stranila katolické, tedy lize, takže když potom došlo ke konfiskacím, tak vždy se z rodu našel někdo, kdo se z toho nějakým způsobem vyvinil a tak to bylo také v případě Dobrovického panství. Zatímco ti cetenští přišli o ten majetek a jeden z těch cetenských zemřel v emigraci v nedaleké Žitavě, kam hodně protestantů tenkrát utíkalo po Bílé hoře, tak Adam z Valštejna a Jindřich z Valštejna se tedy toho majetku domohli a právě Adam z Valštejna nechal přestavět vinařický zámek z jednopatrového na dvoupatrový a rád sem zajížděl a trávil prý jako velice šťastné chvíle ve sklepení tohoto zámku a nemusím vám jistě říkat proč, když se tam skladovalo a nejdřív samozřejmě lisovalo víno. Valštejnové tady byli prakticky několik, asi 1,5 století v Dobrovici, po nich potom nastoupili Turntaxisové, ale to už bylo v době, kdy Valštejnové sídlili, nebo Turntaxisové sídlili na zámku Dobrovici, ale v roce 1831 se rozhodli, Rudolf Turntaxis se rozhodl, že tedy změní místo, přikoupili už předtím Loučeň, přestěhoval se se svým dvorem na Loučeňský zámek a naopak po dohodě s německým odborníkem na cukrovarnictví Weinrichem v roce 1831 přestavil Dobrovický zámek, který byl zcela zdevastován na cukrovar. Tento cukrovar tam je dodnes, to v bývalém zámku, dvě věže zámku zanikly, zanikly i krásné malované stropy, které naštěstí byly přeneseny do jiných objektů zámeckých, jeden taky například je v Dobrovici na Radnici. No a tenhle ten zámek vinařický pak sloužil jenom vrchnostenským úředníkům, kteří odtud spravovali nedaleký dvůr naproti, který samozřejmě pořád ještě byl v provozu, fungoval, hodně se tady choval dobytek a samozřejmě kvetlo tady obilnářství. To byly tedy Turntaxisové. Jak už tady bylo řečeno, Turntaxisové byl rod, který pocházel ze severní Itálie, tam, kde se hranice bývalé monarchie rakousko-uherské dotýkaly, tedy Itálie, nebo vlastně součástí některá města italská, jako třeba Benátky a Janov po určitou dobu, až do druhé poloviny 19. století. Takže Turntaxisové tedy po roce 1945
se ocitli tedy mezi těmi německými šlechtickými rody, kterým byl podle dekretu prezidenta Edvarda Beneše majetek zkonfiskován a zestátněn. Státní zámek Vinařice potom tedy se dostal do rukou městského nebo místního národního výboru v Dobrovici, který od 70. a 80. let například v této zasedací velké síně, v tomto velkém sále, konal Národní výbor Dobrovický svá plenární zasedání, konaly se tady některé kulturní akce, ale péče o samotný ten zámek byla tedy velice a velice mizerná a nakonec tedy to došlo tak daleko, že se tady usadil i památník národního písemnictví předtím, než byl odtud přenesen do Starých hradů u Libáně, tak tady kolega Bílek působil a spravoval tyto materiály ze Strahova. Dokonce potom tady byl také státní okresní archiv umístěn a hned v sousedství se přistavovala nová budova, která zůstala nedokončena a byly tady také archivní materiály okresního archivu Mladé Boleslavy. Samozřejmě byly tady i kanceláře blízkého jednotného zemědělského družstva Československo-čínského přátelství ve Vinařicích, které tady bylo založeno to družstvo na začátku 50. let v době, kdy ještě Sovětský svaz a Čína byli přátelé. Později, jak známo, došlo k roztržce mezi těmito dvěma socialistickými státy, ale Číňané sem jezdili v těch 60. letech neustále na návštěvu a ty družební styky utržovali, takže to bylo někdy i nepříjemné tím současným tedy komunistickým vládcům, protože Čína byla prostě pomalu nepřítel, postavený na roveň tenkrát americkému imperialismu a tak dále. Takže to, tady také sloužil ten zámek jako úřadovny tohoto jednotného zemědělského družstva. No, po roce 90 tu historii už vám tady vylíčil samozřejmě mnohem přesněji, než bych to dokázal já, přítel Jaroslav Jelínek, a zaplať pánbu tedy, že ten objekt dál žije. Když se podíváte na Vinařický zámek tady z toho našeho údolí, ze zdola od silnice, teda pražské a tak dále, tak musíte tedy se sklonit a smeknout před tím, jak bylo vybráno to místo, které tady ti naši předci postavili. Nebyli to žádní inženýři, žádní vysokoškoláci, byli to prostí políři, často pologramotní a nebo negramotní, ale vybrali to tady skvěle a stejně tak se podívejte na Boleslavský hrad a desítky dalších objektů, které jsou tam zasazeny do toho terénu bez nějakých znalostí památek a tak dále a uměleckých stylů, jako by tam patřili, jako by se tam narodili. A totéž je ten Vinařický zámek. Přiznám se, že vždycky, když jsem se rozčilil a viděl jsem tam ty silážní věže Dobrovického cukrovaru, které jsou taky vidět, ty silnice, a který působí teda otřesně, že samozřejmě člověk chápe ty technologie a tak dále, tak vždycky moje srdce tedy zaplesalo, když jsem těma očima přejel kousek dál a podíval jsem se na Vinařický zámek a na ten charakteristický svatováclavský kostel v Sýčině, který je nádherný, je pozdně gotický nebo raně renesanční, jak chcete, také přístupný po dohodě, tedy hlavně s těmi lidmi, kteří tam představují to združení, které pečuje o údržbu tohoto kostela, tak vždycky to srdce jako zaplesá, když se podívá. A stejně tak musíte uznat, že ti staří Slované, kteří v 6. století osídlili tedy ten Chlum, anebo potom ti středověcí vládci Mutina z Chlumu a tak dále, tam postupně vznikly tři středověké hrady, ten Mutina nakonec patrně založil tedy Dobrovice ve vesnici, které se stala dnešní Dobrovice jako město. Nebyl to ten bájný Dobrovít, kterého vidíte na dvoze muzeí dnešních dobrovických, že? To je jenom jedna z krásných pověstí, ale byl to ten Mutina z Chlumu. Čili také i to chlumské hradiště slovanské, anebo ty pozdější tam stavby, které už dneska bohužel zmizely, svědčí o neobyčejné invenci a přirozené inteligenci těch prostých lidí, kteří vytvářeli později ve středověku i počátcích novověku úžasná architektonická díla, která obdivujeme dodnes a zaplať pánu také
máme dost inteligence k tomu, abychom je udržovali pro příští generace. Takže tolik, vážení přátelé, úvodní vyprávění o vinařicích. Teďko já tedy nevím, jakým způsobem to udělat, nemám přesně spočítáno, kolik vás tady je, ale prosím vás, rozdělme se na 4 skupiny, asi tak po 25 lidech, typuju stovku tady lidí. 120, takže tak po těch 20-30 lidech a Jaroslav Jelínek se ujme té první skupiny a Já bych si dovolil ještě, protože opravdu jsem velice rád, že jste se v takové hojné míře zúčastnili a nemám s takovouto jako velkou společností, která by si chtěla prohlédnout zámek, nemám s tím takové zkušenosti, takže já si domnívám, že bych vám spoustu věcí řekl ještě k té historii tady, abychom to nemuseli říkat v těch jednotlivých místnostech, protože říkám, ta prohlídka, když takhle někoho provádím, tak ona trvá těch 30 minut a když budete 4 skupiny, tak by to bylo 2 hodiny. Takže to bychom tady zase ty ostatní by se autobus by ujel. Já bych jenom doplnil pana doktora Herčíka v tom, že tento správcovský zámek, jak bych řekl, který vlastně slovo zámek používá jenom jako nadneseně, protože tady ty Valdštejnové přece jenom žili a chtěl bych vzpomenout ještě Eleonoru z Valdštejnu, která sem taky velice ráda jezdila a ona sem vdouchla takovou tu ženskost, takovou tu lehkost, která tady je. A když jste se podívali na zámek zvenku, tak jste tam viděli v tom druhém patře takové zazděné sloupy. Takže první část toho zámku, když oni přistavili to druhé patro, tak vlastně měla tam od té stěny, tamhle jak jsou ty kachlová kamna, tak tam byla potom pavlač. Oni to měli otevřené do kraje, ale protože tady asi vanou větry pořád, takže nemohli tu pavlač využívat k tomu, aby se tam mohli kochat, protože jim tam bylo zima. Uvidíte tam v tom zeleném salonku krb, kterým si tam ten prostor vytápěli, ale potom dospěli k tomu závěru, že to zazdili. Takže tam vytvořili celkem obytné prostory. Když jste šli nahoru po schodech, tak jste si určitě všimli, že ty schody mají takovou zvláštní výšku. To jsou takzvané koňské schody a panstvo Tuntaxisovo a Valdštejnu mělo právo jezdit do těch kanceláří na koni. Dokonce jsme tam, jako když jsme dělali tu dlažbu, tak jsme tam našli ty rejhy po těch špičkách od těch koní. Takže do toho prvního patra určitě jezdili na koních. Jedna taková zajímavost, která se tady traduje, dokonce někdo mi upozornil, že je uvedena v kronice. Když Smetana Bedřich jezdil z Jabkenic za svým bratrem na Chloumek, kde on dělal vlastně lesmistra Hajnýho, tak jezdil tady přes tenhle ten vinařický statek. A když jste přijížděli, tak je tam takové to zúžení mezi tím jedním štítem a pak byli, a tam byla brána a pak se zase vyjíždělo z brány ven, takže on tady zastavoval, protože byl velice známý, tak mu tady ty podstrojovali a dostali nějaký vajíčka, dostali nějaký máslo a prostě těšil se okem těmi selkami a říkají pamětníci, že vlastně námět na prodanou nevěstu vznikl tady na Vinařickém zámku, protože se tady o něj jako dobře starali. Takže budeme tuto pověst pěstovat dál, abychom si ten zámek trošku idealizovali. Ještě můžu jako jenom doplnit, já doplním, že na tom Chlounku se Smetana seznámil se svou pozdější druhou manželkou, protože tam přijel už jako vdovec a to byla ta Bettina Ferdinandiová, jejíž sestra byla provdaná za Smetanova bratra. A tam on ji poznal poprvé a potom se tedy vzali a skončil tedy v 1875, bohužel, pro Smetanu jako ohluchlý a penzionovaný dirigent prozatímního divadla
u té své dcery Žofie z prvního manželství na Jabkenicích, kde prožil posledních 9 let svého života. A to se uvádí skutečně, že prodaná nevěsta čerpá z Dobrovicka. To se skutečně jako uvádí ve smetanovské literatuře. Takže ty chutě, které měl Smetana u svého bratra, protože ona prý byla vyhlášená kuchařka, pekla výborné buchty, takže když Smetana strádal v Jabkenicích, tak prý se bratrovi jezdil jako dobře najíst, napapat. Když si tady Karlíku hovořil o tom československo-čínském přátelství, tak až sejdeme dolů do toho zachovalého, původního, krásného prostoru našich reprezentativních místností, tak tam vlastně Marie Majerová, to byla předsedkyně, že, jak se jmenoval ten? Já nevím, Marie Majerová, spisovatel. Svazu žen, tak ta tady předávala těm Číňanům traktor, Zetor se tady předávala. A jinak pan starosta Sobotka tady hovoří o tom, že v té místnosti dole byla první televize. My si pamatujeme tu první televizi s tou Marilinkou obrazovkou, taky jsme ji měli doma, tatínek to tenkrát všichni museli mít televizi, tak se tam chodili dívat jako na hokej. Já jsem nikdy tam neviděl ten puk, protože jsem sotva zaznamenal ty hokejisty. Takže ale tam ta místnost byla velice aktivní, spoustu svazáků, kteří tam chodili jako do svazáckého klubu, tam vzpomíná na své přátelství, kdy si tam namluvili svoje ženy. A já jsem velice rád, když tady máme nějaký koncert, tak když si tady potom začnou povídat tyhle ty všechny příhody a příběhy, tak je to jako velice, velice zajímavý. Jinak musím vzpomenout, že jsme tady před 14 dny měli saxofonové kvarteto, Žemličkovo, saxofonové kvarteto. A to vlastně já, když jsme tady měli jednou ples a už jsem byl z toho relaxu, tady hrál pana Vlasty. Prostě big band nějaké. Tak to bylo tady, že jste neslyšeli vlastního slova, prostě pře 120 decibel, tak jsem vyhecoval toho Pepíka Žemličkovi, říkal jsem si, ne Pepo, ty musíš něco vymyslet a uděláš saxofonové kvarteto. Tak jsem ho tak dlouho dusil a tak dlouho jsem do něj hučel, až to vinařické zámecké saxofonové kvarteto založil a už jsme slavili tady tím koncertem, před 14 dny jsme slavili 6 let jeho vlastního působení. Takže tam na stolku jsme, dcera Evička připravila pro vás takový jako brožůrky, jenom trochu historie ze zámku, abyste si mohli potom připomenout doma. Je tam na nás i kontakt a když si potom zavoláte nebo nám pošlete na mail, my vás budeme informovat o všech našich akcích, které tady máme. Protože my tady ty koncerty a vystoupení velmi rádi organizujeme. Měli jsme tady nádherné vzpomínky na pana Lukavského, když nám tady recitoval Šrámka, tak tady bylo takové ticho, že jsme slyšeli, jak nám teče voda v topení. A to byly nádherné věci, byl tady jeden z významných houslistů, Pepo, napověz mi. Jaroslav Svěcený. A to jsme si tady taky velice užili. Byl tady další houslista, Hudeček. Martina Kociánová nám tady zpívala opery. A takže významných osobností, Miroš Biro, nesmím na něj zapomenout, se tady taky u nás prezentoval. Takže máme takovouhle jako dost aktivitu, jenom těch návštěvníků je pomálu, protože přece jenom z té Mladé Boleslavy je to poměrně daleko a ty náklady na tu dopravu jsou.
Takže kdo budete mít zájem, čtěte Boleslavsko, tam uveřejňujeme naše aktivity, anebo si na nás udělíte kontakt.